Dobré ráno, vítám tě, milé vlogu z Rčeva Edition, day 3. Vůbec nevím, jak poskládáme dokupy záběry, protože včera jsme se strašným způsobem sundali. Dneska je ten nejdůležitější den. Line-up pro dnešní den. Casanova Bulhár, Gleb, Izomandias, Anictendo, Hector a Kontrafax. Strašně heavy line-up, jsem nervózní a dělám si tady přípravu. Tyhle drž mi palce, až se podaří. A pojď se s náma podívat na pondělí, 3. den. Drče festival 2023. Nevím, jak jsem slyšet, ale je po zvukovce, zatím je všechno ready. Startuje se v 16.15, v 16.20 začíná Bulhár. Je brutální vedro, všude tady lítají kovilky, kámo. Jestli se to dneska povede, tak to sežeru, ti říkám. Takže dnešním hostem je Hiny the Kid, výherce The Mac Prep. Čau. Dneska je Hiny poprvý na Zrče, nebo tenhle ročník je tady poprvý. Jak se cítíš? Kámo, ty vole, je to tady libový počásko. Kalby jsou docela tvrdý, ty vole, ale... Je to slyšet. Je to dobrý, ty vole, zítra se těším na půl party, kámo. Kámo, ty zítra vystupuješ. Máš show. Já jsem na to ready, jak debil, kámo. Jsi připravený, nervózní? Ne, kámo, jsem... Ty vole, potkal jsem tady spoustu lidí, kámo, všichni se na to těšej, vole. Máme ready prostě setík, vole, snažím se to dělat dobře, víš co? Zvuk mám on point, takže nesmí se dneska úplně zrušit, vole, bude to dobrý. Okay, a na koho se těší z dnešního line-upu? Dneska, kámo, Hector mě zajímá. Hector! Do Břichovice reprezent, víš co, by the way. Kámo, Hector, to by přijde hodně štěstí. Díky, kámo. Přijdu se podívat, natočím na sítě a zajebej. Díky, kámo. Jak ti děkuji? Enjoy. Enjoy. Okay.
oči přijdou na to, že nový svět na stage přinese hráč roku Pod Rondor a Gordigo, zkrátka Double Trouble is on my mirasami. Vole, dalších milion stupňů tady, když jsou tyhle dva na stage, to je takovej bar. Yeah.
Vítám tě u Mile vlogu Zrče Edition, další díl, nevím jak to poskládáme, protože prostě máme záběry úplně random a kalilo se, ale to je úplně jedno. Právě se nacházíme na naší ubikaci, je 40 stupňů a jak můžeš vidět, já jsem v mikině. Není to proto, že jsem na dojezdu ani na jakýkoliv jiný droze, nemám žádný párno, extázy, herák, nic v sobě, jsem čistě jenom na gin toniku. Akorát tady fotíme teďkon King Kong merch. Takže ten už je v zakoupení, takže si určitě můžeš jít koupit. Kotí. Fotí tady Krištof, točí tady Lukáš, ten zas není vidět, ale konečně pracuje, potom se sem vyndal. Je tady s náma Adrian Brabenčuk. Hello, dámy a pánové. Je tady s náma Liduš. A bude tady s náma za chvíli i Mary, takže dvě modelky, dvě holky, já, on péže. Takhle se kopu nožičkama, bazénku. Je asi 40 stupňů na slunci a já chcípám na vedro, protože jsem tady v mikině. A nevím, co s tím mám jakoby udělat. Dneska, jestli jsem ti to ještě nevysvětlil, tak tady je víc klubů. Ten hlavní je Papaya, to je ta velká stage. Pak je ještě vedle druhý klub, a ten se jmenuje Aquarius. Je to hned u sebe, až sem pojedeš, naučíš se to, já ti to takhle z hlavy neřeknu, protože je to všechno takový random, ale je to všude hrozně hezký. A dneska jdeme k pool party, Hiny the Kid bude mít svůj performance rap show, Homer bude hrát, Forgin bude hrát, jsem na to zvědavej, takže tam se dneska uvidíme. Právě se nacházíme v hotelu Caneo. Všechno už skončilo, že ne over, všichni jsme rozbití. Hlavní kamera. Zrče bylo úžasný. Fakt větší party jsem asi nezažil v životě. Další věc je, hlídej si svý věci. Já nevím, dám hodinky, nevím, dám nabíječku, nevím. Já nemám tušení, kde co je, ale už jsme vlastně čekal, u těch jsou do 9 do rána, což bylo docela tvrdý, když jsme přišli třeba ve 3 a 4. No, nebo v 5 ráno, vole. Takže tak doufám, že jsi užil shows, pojedeš se sem příště podívat sama a Zrče 23, legendary. Takže tohle to bylo Zrče 2023, červencový termín, jestli se ještě nestihnul, nebo jestli jsi tady nebyl, tak jsou volný lístky ještě na 26. až 30. srpna. Bude tady samozřejmě Stein, Smek a spoustu dalších Nintendo a podívej se na Zrče Instagram. Byla to bomba, doufám, že se tě líbilo. Můj tip je po té velké kalbě tady ještě zůstat po okolí, protože jsou tady krásné cestičky, krásné výhledy. My jsme teď vyjeli z městečka Nuvoli a jedeme dál ještě na
tribuny k Šibeníku, kde to je taky nádherný, takže když se na to takhle hezky podíváš, tak tohle bylo zrče.